28 velkoplošných fotografických portrétů osobností narozených v roce 1918 k vidění na náměstí Václava Havla. Výstava Tváře století je součástí projektu Narození 1918, který dokumentuje životní osudy Čechoslováků narozených v roce vzniku samostatné republiky. My jsme v roce 2015 zjistili, že v České republice žije 992 těch, kteří se narodili v roce 1918, a z toho se nám přihlásilo do našeho projektu 80 těchto lidí, těchto osob, těchto seniorů a seniorek úžasných příběhů, které jsme postupně zaznamenávali na videorozhovor, který nám měl umožnit poznat jejich psychické a fyzické možnosti a způsobilost se takového projektu zúčastnit. Celkem se projektu zúčastnilo 28 osob, jejichž portréty jsou na výstavě k vidění, a 12 nejzajímavějších příběhů odehrávajících se ve zlomových okamžicích naší republiky. Ty byly předlohou pro dokumentární celovečerní filmy. Těch dokumentů bude celkem 6, plus teda dokument o dokumentu, takže 7. Ty dokumenty se teďka dotáčejí, dostřihávají, takže budou k dispozici na jaře a nejdříve poběží v artových kinech a pak poběží zřejmě veřejnoprávní televize. Výstava se koná u příležitosti vzniku republiky a je k vidění až do 16. ledna na náměstí Václava Havla.